Ahoj, tady Richard Krajčo. Dneska máte konferenci a ta je stále ve vší vážnosti. Ovšem odteď to má prý být zábava. A tak jsme tady v šatně připraveni a doufáme, že až nastoupíme my, naše kapela Krištof, že ta zábava skutečně začne. A že se tady aspoň někteří s námi pobavíte. Už za chvíli. Čau, partners.